Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa, respektive u další reakce. Jelikož jsem pár dní zpátky vydával video, toto video vás na 100% uspokojí, pokud jste ho neviděli, odkaz bude dole v popisku, a mělo velký úspěch, tak jsem si řekl, že zkusím přesný opak. Video, které vidíte dnes, se jmenuje Toto video vás na 100% znepokojí, takže to bude úplný opak. Nebudou tam takové ty pěkné věci, jak se něco krájí a vypadá to tak uspokojivě. Budou to věci, které právě nikdo z nás nemáme rádi, teda aspoň většina. Pokud nevíte, o čem mluvím, za chvíli se to dozvíte. Samozřejmě tady dejte like, za 5000 lajků budu opět rád, dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my už pomalu půjdeme na to. Máme vlastně dvě kompilace po 5 minutách, takže uvidíme, jak to zvládneme, a 3, 2, 1, teď začínáme. Nějaký dortík? No zatím to je uspokojivé. To si dělá... Ne. Nemůžeš takhle. A o tom jsem mluvil, lidi, to je ono. To je to, co nás má právě znepokojit nebo neuspokojit. Ježíš, jak to ještě tam položí. Toto asi nebude vadit úplně všem lidem, ale tohle se prostě nedělá. To si děláte srandu. To je nějaká káča, která se má točit. Ale netočí se. Ne, nebudeš to míchat. Ne, to přece nejde. To nemyslí vážně tady tohle. Čárka. Rovná čárka. Teď mu to ujede, že? Ne? Tak co se stane? Pěkné dvě čárečky, to je zatím dobrý, no? Jak v geometrii. Tohle se stalo každému v matice například. A neříkejte, že ne. Ježiši, to se stává často s toaletním papírem takhle. Co to je? Nějaký písek? Jako v čem je tam problém? Že pojede v jiném směru nebo tak něco, že? Úplně to vidím. Ježiši, někdo mu tam hodil kamení. Já jsem si přišel hrát s kamením. S izolepou to taky nesnáším. Krajní rajčata, rajčátka, na to si máte pořídit nějaký VS krouhač nebo něco takového. A nedělat to takhle nožem. Vidíte, jak je to šťavnaté, jak to z toho vytíká. Pane bože, tohle je hrozné. Fuj, dobré. Ježíš, ještě takhle to bude. To si děláš srandu. Papír, no. Proč? Proč by tohle někdo dobrovolně dělal? Cibule, ze které bych brečel hned. Jseš normální? Ještě si to dá na obličej, ne? Karty? Ježiš. A to jsem nikdy neuměl jako míchat karty třeba. Takovým způsobem to vůbec. Nevím, kdo z vás to umí třeba, ale mě tohle nikdy nešlo. Pane bože, jak to úplně přemíchal, to je hrozný. Chápeme, že to jsou věci, které dělají ti lidi schválně, ale prostě... Krásná dokonalá kružnice. Tohle je hvězdička. Ježíš, vystřihování, to si pamatuju z výtvarky, jak jsem ještě chodil na základku. Jo, jo, to byly časy. Co se stane tady? To je blázen. Nevím, tohle je fakt blázen. Prášek do pečiv. Jako má smysl tohle komentovat vůbec? Co to je? Celou dobu to pojede úplně normálně a na konci to určitě schválně pokazí, už to vidím. Super. Že mu to jako ujelo a udělal z toho trošku tlustší kočičku. Loupání vajíčka. Fuj, to jsem taky nesnášel vždycky. No dobré, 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 dobré. Tohle ne. Ježíš, už s tím skončí, prosím tě.
stejně víme, že to nepůjde. Fuj. No tak takové vajíčko nechcete na jídlo. Fakt, se rozpadá dokonce. No tak bohužel, no co už. Pucle. Co může být špatného s puclemi? Já si myslím, že absolutně nic. Ale uvidíme, kde bude problém. Doufejme, že nikde. Tam bude chybět, mi z toho hrábne, jestli tam bude chybět jedna pucle. Nebo něco takového. I když kdyby těch dílků bylo trošku víc, tak by to byl problém, no. Takhle to není úplně nejhorší. Ale tak co? Tam mi chybí trošku víc, ne? Ne. Fakt jenom jedna. Ježiši! Mě by hráblo, jako. Oh, tohle neskažte ničím. No tak to není tak hrozný, jako. Jo, je to hrozný. Tam, kdyby byl zvuk, tak mě... toto nesnáším, třeba x křídou po tabuli a takové tyhle. Das. Jo, to je něco jako... Německy asi, že? Já nevím, já německy neumím, takže se omlouvám. Tak jo, to je všechno asi. Takže pro tohle video je to všechno, ještě tady máme teda druhou kompilaci. Velice zajímavé a zhodnotíme si to až na konci, hned jdeme na tu druhou. Tak, to začíná nějakým pěkným ornamentem, vůbec nevím, co to je, ale to nevadí. Deep Laughs, OK. Ta kvalita je divná. Ježiši Kriste, tohle bych nemohl takhle přehazovat ty. Jak to tam nejde dát? Ježiš. Jak je to možné, že to nejde? Ach jo. Když to chcete propíchnout a to tak ujíždí. Oh my God. Zelena? To si děláte srandu. Jenom doufám, že tam nebudou stejné věci, jak v tom prvním videu, teda aspoň některé. Zatím to tak nevypadá, zatím to vypadá, že to je úplně jiné video. Tak už to propíchni. Co to je? To je nějaká animace počítačová asi, protože to nevypadá moc jako reálně. Nechápu. To je co? Klávesnice? 4 A, Z, R, T, U, J. A, Z, co? Ježiš, to je úplně špatně ty písmenka. Viděli jste to? Nevím, co tam s tím dělal, jestli to na to psal, ale bylo to úplně špatně. Tohle se tam asi... Zděláte srandu. Je, to krásně hoří. Když neříkej, že to z té strany nezhořelo. To snad ne. Oh my God. Tohle byly takové ty, viděli jste to, takové ty staré spořiče. Které určitě známe my starší. No, Mario běží, nebo kdo to je. Hudba jede krásná teda u toho, opravdu uklidňující. Nevím. Pojď, tady se nemůže nic podělat. Nic, vůbec nic. Aha, jakože tam se zasekl předtím, to snad ne. To snad ne. No ukaž, to je nějaký Tetris, kde je to opravdu hodně. A padá to tam, kde to má padat, ne? Hej, jestli se teďka něco... To si děláš srandu, on to úplně na poslední chvilku dá pryč. Nemám slov. Opravdu nemám slov. Nevím, jestli tohle vadí jenom my. Taková míchanice žluté. Bílé a černé, to je prostě... Bez komenta... Ale počkejte, tam jsou jenom černé, tam zůstaly. Ty bílé zůstaly dole všechny. Ježíš, to nesedí. Ten jeden dílek je tam nějak... Špatně. Pružina, no. Tu pružinu známe asi všichni, já jsem si s tím taky takhle na schodech hrál. Pane bože. Je. Ježíš, toho je tak hodně. Jak se to střídá úplně.
zasekli v automatech, to známe všichni. Každý, kdo si... To si děláš srandu, i druhá se tam zasekla, no tak to už je... To už je moc. Co to je? Nějaká izolepa? Ach jo. Pejsek, ruf. No jo. Co to mělo být, jako tamto? Jsem nepochopil trošku. Tak tohle je hodně divný, jako... Ouuu! A tak to není tak hrozný. Nebo jo? Nevím. Zase Mario? Se to nemůže dostat, ne? A už je ve vodě. Už je ve vodě. Golf? Chudák. Netrefil to, no tak ne vždycky je takzvané posvícení, že ano. Domino? No tak nevyšlo ti to tak jako... Takový zpomalený záběr, oh my god. Ježiš, jak oni to vypnou vždycky úplně těsně před tím, co se... Tak to ne. Ježiši. Dokážete si to představit, tady tohle? To je hrozný. Oh my god, cože? Jak on to úplně tím zadkem bere, tak to jo. Tolik vody hustý. Buben? Ne, to není buben, co to je? Tak vypadalo. To je nějaké plát... Byla pizza nebo co? Bottle flip? To už nejede, ne? Ježíš, tohle byly úplné blbosti, jak to takhle stříhali. Ach jo. Ještě to spadne do kanálu. A vylete... To si to ještě pokračuje. To nekončí, lidi, to vůbec nekončí. Tak se mu to vrátilo a nic z toho, bohužel. Ty jo, ten, oh, ten kamion, nebo nákladák, nebo co to bylo. Takže to bude pro dnešní video vlastně už úplně všechno. Viděli jsme takové dvě kompilace po 5 minutách přibližně. Ta první byla o hodně lepší, se mi líbila, protože ta druhá tam nebyla úplně tak dobré kvalitě. Bylo tam sice více věcí, ale takových někdy dost zvláštních. Ale líbily se mi obě videa, ale jak říkám, to první bylo o něco lepší, no možná o dost. Každopádně i tak na to můžete napsat svůj názor dole v komentáři. A pokud se ti video líbilo, dát mi like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopím. A pokud se ti video líbilo hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook mezi své ostatní věrné kamarády. Dej mi odběr, pokud mi ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska seděl Ondra Vlček, znepokojený občan České republiky. A u dalšího videa zase čau.